Dobře, Vildo, pojď, pojď, kousíček, výborně, super výkon, paráda. Hezky, Vildo, výborně. Pojď, Dandy, ještě máš Ivana, dej Ivana, pojď ho dát! Pojď dát Ivana ještě, zaber do cíle! Zaber, zaber, zaber! Hezky, Fando, výborně! Pojď, Skýtke, výborně, Fando! Pojď, Jinku, výborně! Hezky, pojď, pojď do cíle! Dobře si máknu, dobrý.